Pavel Němec, Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy v Praze. Inteligence a komplexní chování jsou základními kameny evolučního úspěchu u mnoha živočišných druhů. Výpočetní kapacita mozku, nutný předpoklad významnější inteligence, je do značné míry určena počtem nervových buněk v jeho jednotlivých částech. Výzkum se zaměřil na zkoumání hustoty neuronů a jejich miniaturizaci v mozku. Díky té mohou být i druhy s malými mozky vysoce inteligentní. My jsme především ukázali, že vlastně počet neuronů přímo nekoreluje s velikostí mozku, že existuje řada skupin obratovců, kteří mají sice malé mozky, ale mají v nich velké množství miniaturizovaných neuronů. To znamená, že vlastně i malé mozky mohou mít velkou výpočetní kapacitu. To platí třeba o ptácích. A druhá věc, kterou jsme dokázali ukázat, že existují velice omezený počet evolučních událostí, kdy k těmto změnám v hustotách neuronů dochází. Projekt je založený na metodě, která se nazývá izotropní frakcionace. My zhomogenizujeme části mozku, ve kterých chceme stanovit počty neuronů. A zhomogenizujeme je tak, že zničíme pouze cytoplazmatické membrány, ale nikoliv jaderné membrány. Takže pak máme suspenzi jader a ty můžeme barvit různými protilátkami a počítat v malinkých objemech a extrapolovat potom na celý objem toho homogenátu. Projekt se zaměřil na počty neuronů u obratlovců, kteří opanovali suchozemská prostředí a u kterých údaje o počtech neuronů dosud zcela chyběly. Na rozdíl od obojživelníků a plazů došlo u ptáků a savců v průběhu evoluce k fyzickému zvětšení mozku a výraznému zvýšení hustoty neuronů. Tento pozoruhodný přírůstek jinak energeticky nákladných neuronů byl umožněn výrazným zvýšením intenzity metabolismu u druhů schopných udržovat stálou tělesnou teplotu. My jsme především demonstrovali, že jak obojživelníci, tak plazy mají nejen malé mozky, ale také nízké neuronální denzity a malou procesní kapacitu mozku. A to dává vlastně nový pohled na to, jak vlastně dramaticky se ta věc změnila se vznikem endotermie u ptáků a u savců. Tam byl skutečně velký evoluční skok směrem k vyšší výpočetní kapacitě jejich mozků. Největší obtíží je vlastně získat to množství dat, které potřebujeme, což by vůbec bez jako práce mnoha studentů a zapojení mnoha studentů a kolegů nebylo možné. Publikované články v prestižním časopise Nature vzbudily pozornost řady odborníků. Unikátnost a jedinečnost získaných kvantitativních dat vzbudily pozornost v celé přírodovědecké komunitě, která reagovala stovkami e-mailů. Ty naše data se setkaly s velkým ohlasem jak u odborné veřejnosti, tak v médiích a ty články jsou velice dobře citované, takže jsme potěšeni po všech stránkách. Výsledný unikátní soubor dat se stal cenným nástrojem k odhalení evolučních procesů formujících evoluci mozku u čtyřnožců. Využívá se k posouzení vlivu životních strategií, při zkoumání komplexity mozku nebo velikosti genomu a buněk. V rámci projektu byla dále prokázána souvislost mezi množstvím neuronů v oblasti koncového mozku a mozečku a inovativností ptáků ve způsobech získávání potravy. Tak já když můžu, tak jdu do přírody. Jsem vystudovaný zoolog, takže vlastně v přírodě trávím čas rád. Ale bohužel už mám jisté zatížení, takže když vidím nějaký zvíře okolo sebe běhat, tak mě hned proběhne hlavou, kolik tak asi může mít neuronů.